Čau lidi, vítáme vás u nového videa. Dneska tady máme žrací otázky a odpovědi tady s Michalem Šoporem. Čau te. Čau, vítám tě. Dáme si čipotle, pak nám řekneš, co si o to myslíš. Michal už je totiž takový imigrant usedlík tady, on už ví, jak to tady chodí. Už jsem tady párkrát jedl v tomhle konkrétně, takže... Dneska nás konečně naučí, jak se to má objednávat. Pořádný burita do pusy. Pořádný burita. Pořádné torpédo dostaneš. Burito. Tak jo? Jak to říkáš, torpédo, které se nevejde ani do ošatky. No to se nesmí vlast. Jak vám zapadne, tak máš malé torpédo. Ty dneska jenom říkáš, torpédo jak tam zapadne, strč ho do ty díry, až se otočí. Chceš vysvětlit kontext, to je důležité, protože lidi ještě neviděli to předchozí video, to taky zní blbě. Já myslím, že to bylo, myslím, že seš pracoval, půl se tak na to podívat. Takže nic nového. Točili jsme s ním zatím fake taxi jenom, takže... Fake taxi. Zatím jo. Fake taxi a ještě insulinový záchvat. Lepší v podstatě nelžu, protože bylo to fake taxi. Povozil s nás, ale yeah. Peníze jsi nechtěl, neplatili jsme, takže fake taxi. Vy nemáte, tak nemůžu chtít do něco, co nemáte, rozumíte? Ne, ty bys měl rád nám, ne? Jo. To je fake taxi. Ještě pro torpé další. Tvoje nejoblíbenější na chipotle? Tak buď burrito nebo bol. Je to jenom bol rozdíl, je fakt super, ten nám rozdíl jenom v tom, že jestli chceš tortilu nebo nechceš. Ale protože my chceme tortilu, tak chceme i dvě tortily, protože my si dáme double bread. Můžete si tady dát cokoliv chcete neomezeně a platíte jenom za maso. Jo? Nebo za prakticky za to, co tam je ta příloha hlavní, což je maso. No, bych jako děláš, že to je normálně, ale my jsme to zkusili, vole, v Chipotle na Long Beach a čumili na nás, jsme úplně debilové. Tak schválně. Skvělý jsou kelímky na vodu. Tak schválně uvidíte, že tady je to úplně normální. Ještě nikdy se mi nestalo, aby mi dali burrito do dvou tašek. Kamo, to protože jsou opravdový torpéda. Tohle je fakt, co jsme slibovali, kamo, to má snad kilo, vole. To je tvoje. To má Honza, protože on je neznalý v objednávání. Honza má dvojitý maso, místo dvojitýho repu. A tohle mám já. Jo. Kamo. Toto je největší burrito, co jsem si kdy v Chipotle objednal. Tak jako nic většího jsem ještě nikdy neměl. Za $8.45, kamo. No, každopádně v každý čtvrtý challenge máme trest, takže vzhledem k tomu, že jsi objednal největší burrito ve svém životě, je velká šance, že možná prohraješ. Bude trest, no. Já to nesnu. Tak jo, jak jste viděli, byli jsme v Chipotle a já musím říct, že ještě nikdy jsem neviděl, že by mi můj order těch burrit dali do dvou pytlů, jo? Protože ty burrita jsou tak jako obrovské. Tohle je B2, to je tvoje. To je moje. To je můj a já mám... Tohle je... To je Pavlis, ten měl taký alobal, co celkem odběr. A já mám tady B1. Tak je, máme tady kilové mazlíky a je to jako, toto je extrém, já musím říct, že tohle je fakt extrém. Máme tady ještě trest, samozřejmě to vybral Pavlis, jo, protože nejsou pálivý. Jako byste byli zvyklí, ale máme k tomu ještě tady nějakou specialitu. Mexikán style gelatin, vole. Kámo, ukaž to prosím tě, jako ukaž to takhle, jak to, přátelé, vypadá to jako něco fakt nesmírně nechutného, nikdy jsem nic takového neviděl. Jo, jako, tak je to, radši nebudeme ani číst to složení, nechci to vědět. Neříkej mi to, já to nechci vědět. Ale má to 2 gramy proteinu. Důležitá informace. A ten zbytek z těch 100 gramů, nebo kolik to váží, je co, ty? Kámo, to tady ani složení, tady nechci to vidět. Nechci to, to je strašný. Kámo, tak to... Hele, pochutnáme se. Hele, celý tady to okolo, ty dva řádky, tak to je celý složení. A to, ukáž ještě ty papričky, tohle to si v Čechách nekoupíš, takovýhle balení, úplně mega takových, takový kabanosy obrovský papričkový. A pak to jsou palivé.
Já nevím. Co to vůbec pravé? Je to jídlo nebo to je nějaká dekorace? To je překvapení. Ne, je to jídlo. Je to jídlo, není to dekorace. Ne. Chávám, je to překvapení. Nežrali dekorace. Nevíme, my nevíme, jestli jsou vlastně pálivé nebo ne. Plastové. Ale to je pás chmělý tady nějaký. Tak no, teď to zdola stojí, tu kafla. A víte, jak se to bude servírovat? Zapíchnete tu pálivou papričku do toho jogurtičku a... Jogurtík, to by bylo rád, kdyby to byl jogurt. Tak pojďte už na bolítka. Tak on to je jogurt, ale víš co. Mám tady pro vás připravených zhruba 15 otázek. Otázečky, jo. Ukažte. Hanzi, kolikrát v životě jsi měl burrito, krom toho, že co jsem tady tak každý den? Fakt, vy jste chodili každý den. Ne, si dáme ty boly. Ty boly si dáváme. Ale v Chipotle jste byli každý den. Ne, tak chilis nebo Chipotle. Ono už je to asi tak půl hoďky o to, co jsme to objednali, už je to také vhodnaté, jako rozmokvané. Tak jinak, přátelé, doporučuji, Michal by mohl dělat nějakýho guida úplně, jak ušetřit na životu v LA, víš co, a nažrat se úplně dosyta, protože torpéda. Má $8. Tak, přátelé, první otázka. Jak se liší mentalita lidí v ČR oproti lidem v USA? Jaký z toho máte pocit? Nejdřív Honza. Tak já jsem tady krátkou chvíli, že jo, ale první prostě jako je poznatek, že ty lidi jsou tady na nás prostě hodní, všichni se chtějí fotit, všichni tě zdraví, všichni ti podávají ruce. Když znova do restaurace, kde jsi byl včera, lidi tě řeknou, že tě rádi vidějí. Prostě úplně strašně hodný, ale řidiči jsou strašně buzeranti, prostě nepustí tě ani do pruhu, vole, když blikáš, nic tady nefunguje na těch cestách. Já bych asi řekl to, že tady ti lidi jsou takový míň jako upřímní, jo, díky tomu hodně často se přetvařujou a tak, takže někdy to, že jsou jako na tebe milí a tak, je právě schováno za tímhle. Ale rozdíl mentality je asi těch 40 let toho, že jsi nemohl říct, co si opravdu myslíš. To tady jako mezi těma Čechama a Míkama je dost natelné. Já mi cítí to, já řeknu jako hned. To liberty prostě tady úplně. Češi to mají jako ještě pořád, že hlavně nevybočovat, hlavně nedělat něco, jo, tak. A tady ne, prostě do your thing, man, and that's it. Prostě chápu. Okay. A hlavně, já jsem myslel, že Češi jsou líní. Ale tady ty lidi jsou taky hodně líní. Hej, lidi jsou líní všude, kde se mají dobře. Prostě jakmile se tam mají dobře, tak jsou líní. Tak, otázka na Michala. Výplata ČR versus USA, to lidi zajímá, prachy. Nejlepší by bylo, kdybys měl USA výplatu v Česku, to je dream prostě, jo. Ale pokud máš průměrnou americkou výplatu třeba v LA a průměrnou českou výplatu v Česku, tak jsem tam úplně stejně, prostě koupíš si ty stejné věci. A jedno, že ta průměrná výplata prostě v Česku bude, dejme tomu, 20 000 a tady to bude 60, ale ty si koupíš stejné věci. Takže já bych řekl, že to je úplně jednak jedna. Podívej na to burítko. Hanzi, ty máš vlastně double maso, ty máš double wrap, takže ty máš víc takovej... Já mám všechno, hej. Hlavně, já jsem tam nechtěl ty... Fazole, takže tam mám víc ryže a mám trhaný hovězí a to je to fakt dobrý. Jo. Hej, ta barbacoa, to je nejvíc. Jo, ta barbacoa je fakt dobrá. Ty dělaj nově, ty. Asi rok. Takže mám chutná uši po donatech. Brutálně. Tak jo. Tak, rozdíly ve fitness versus USA, ČR, přímo konkrétně ty fitka, jaké jsou tady rozdíly? Navštívil jsi, Míšo, nějaký fitka? Jo, hafo. Hele, první rozdíl má jsou ceny, jo, protože ty fitka, když tady jdeš do komerčního fitka, které nějak mega známe, tak je levné. Ty můžeš mít za $15, za $19 a někdy třeba jako Planet Fitness můžeš mít za $9 měsíčně fitko. Neomezené vstupy, výbava, to jsou velké centra, několika patrové. Máš tam stroje na všechno, že někdy lidi se snaží, jenom aby vymysleli nový stroj, to dělají, jo prostě, že masakr. A ta kultura, tady to je prostě sluníčko, pláž, každý se vypadá dobře, i když většina lidí ne, jo, že prostě chodí radši na Randy's Donuts. Už asi tak. Co ty, Hanzi? Fitka jsou tady úplně jiné než v Čechách. Jako v tom smyslu, že tady každý fitko má prostě vybavení. Každý fitko tu má, vole, dřeparský osy, vole, každý fitko tu má lifterský, prostě jsou tady monolifty a je tady hlavně úplně jiná atmosféra, víš co. Samozřejmě tady nesněží, víš co, a takhle, takže ty fitka jsou prosklený, víš co, jsou velký v těch halách, je to pohodička. Třeba v Metroflexu můžeš vyjít i ven, víš co, tam si můžeš převracet gumu, chodit kufry, vole, všechno tam je, prostě crossfit, strongman, vole,
kulturistika, úplně všechno. Jednoručky, byl jsem ve třech fitkách a v každém měli jednoručky až do 200 liber, to jsou nějaký 90. Prostě chápeš, to je v Čechách vzácnost, víš co? Já mám 100 kg jednoručky, ale já je mám sám, vole, a nemám fitko, víš co? 100 kg jednoručky. Je to rarita v Čechách. To věřím, no. Je tady prostě velká atmosféra, kterou prostě, to se nedá popsat. Prostě, tady si to musíš fakt i vyzkoušet. Proč jsi, Michale, zrovna v USA a v LA? O jsem to mluvil v pár videích, ale je to tím, že jsem měl vždycky nějaký pocit, že bych chtěl zažít ten americký styl života, jak to tady funguje. A měl jsem pořád takovou vizi toho, že bych tady mohl něco fakt hodně dobrého zažít. A ono asi fakt na tom něco bylo, ne? Nebo jsem si to tak sugeroval, že jsem tomu prostě uvěřil a přeměnil to v nějak realitu. Mm. Ale proto hlavně. Bojíš se velkých nakorbených týpků? Vůbec. Protože většinou prostě, když tam třeba do gymu přijdou velcí nakorbení týpci, tak za 15 sekund jim dojde kyslík. Takže tak potom doufejme, že si odpověděl na otázku podle představ tázajícího. Snad jo. Asi narážel na to, že seš jako Tajzanten. Nehodnej. Já jsem. Nehodnej. Ale my jsme narazili v tom foodu, jsme narazili na typka Angličana. Mm-hmm. A on říkal, že na první, jakože jsem velký, tohle a že na něj působím strašně friendly. No, že mě jako hned odhad, že prostě zná typky, co jsou nasypaný, takže jsou agresivní, vole, debilové. On působí na všechny friendly, kdo ho nezná. A že prostě se, právě že v Čechách působím na všechny, jakože čumím jako píča nebo tak, jakože spoustu lidí to říká. A tady typek mě odhadl hned, víš co, a říkal, proč bych byl agresivní, víš co, no a nebyl jsem se. A hlavně, čím víc valu, tím méně kyslíku, ale. Takže, jak nesundáš, když máš hodně kilo, jak nesundáš na první ránu, tak seš píč. Přesně tak, tak už tě utahá. Máš jeden pokus, no. Tak. Co máš, Michale, za auto a jak bylo drahý? Mám Toyota Camry 2020, tu novou, co teď vyšla. Jako drahý jako rozdíl třeba, kdyby si to chtěl požít v Čechách a tady to auto. Koukal jsi, kolik stojí v Čechách? Díval jsem se, no, v Česku stojí nějak od 920 tisíc začíná. A tady stojí v přepočtu nějakých 420 tisíc, takže třeba ty kráso. Půl milionu jako rozdíl. No. Tak to je úplně stejné auto. Jako nevím, v čem je jako rozdíl nebo tak, ale tak jako, ale nevím. Spousta lidí si tahá do Čech auta z Ameriky a i s tím převozem je to vyjde furt jakoby na lepší, než to koupit v Čechách, takže jasně, ale třeba Toyota se běžně prodává v Česku, tak nechápu, protože je tak extrémně drahá. Jenomže taky tady spoustu modelů Toyoty a Hondy, který prostě ani v Evropě nejsou. Ano, to je pravda, no. Ale já jsem tam teďka byl, normálně jsem čuměl, že tam pokud to fakt nejsou jako bavoráky, nebo vyloženě nějaký Passat nebo něco takového, tak ty nepotkáš stejné auto, které by jezdilo v LA a i tam. A i když je to ten bavorák, sedneš do něho tady a tam, mě to připadá úplně rozdílné, jako vevnitř. Víš? Že každá ta potřeba toho trhu je úplně jiná. Hanzi, kdy vyjdou videa z válek? Kamo, proč se na to někdo ptá? Já jsem ve válkách jako atlet a Pavlis je tu se mnou jako člověk, který, vole, aby mi tu se všem pomohl. Protože nemám dobrou angličtinu, že jo, takže prostě proto tu jsme a jsme tu o týden navíc, aby jsme pro vás natočili nějaký videa. Takže my nemáme ponětí o tom, kdy ty videa budou prostě. To dělá Generation Iron a bude se to vydávat na Netflix. My nevlastníme Netflix, sorry, ty škoda. Rád bych vám to poradil, řekl vám, kdy to bude nebo takhle. Vyjmenuji jednu věc, že Pavlis domluvil s Generation Iron, že mu dej sestříhat války, aby byly na YouTube. Protože kdyby to nedomluvil, tak by války nebyly ani na YouTube a byl by jenom dokument na Netflixu. A taky nevím, kdy vlastně dostanu ty data. A vlastně ani neví, kdy dostane data, vlastně nevím. Ale určitě války vyjdou, až bude hotový dokument. A ten má být hotový až někdy na podzim, takže každopádně bude to trvat. Každopádně, až vyjdou války, tak si myslím, že bude hodně překvapit. Tak, je LA opravdu nejdražší město na žití v USA? Rozhodně ne. Ale tam je spoustu faktorů, jako LA v některých věcech dost levná, v některých extrémně drahé. Že bych ti přál. Už to jsi žil. Tak taky jsi měl dvakrát větší torpedu. Ale kámo, co jsi objednal? Já jsem úplně hrdej na to, protože kámo, to, co jsem dokázal v Chipotle dneska vytvořit, to se mi nikdy nepodařilo. Já jsem chtěl taky double wrap, ale on mi dal double jenom maso. On jsi dvakrát dražší a dvakrát menší. Jo. Profí, kámo, já jsem black belt v tomhle už v Chipotle, takže takže už víme, koho čeká trest, ale dojedeme otázky. To nevedí, jedeme otázky. Každopádně, byli jste někdy v Gold Gymu?
ještě přeskočil to o tou ceně. Já myslím, že už to řekl, jako, že jsou dražší místa než No, ale ještě když můžeš třeba říct, že třeba jako New York určitě je jako dražší. Fakt, jo? Nebo San Francisco. San Francisco je dražší ještě? Takže určitě jako. A tak vem si, když jsme tu byli v krámu, že spoustu věcí, jako třeba elektroniky nebo některý, jako některý jídlo je tady drahý, třeba ovoce. Ovoce, co jsem koukal, jako tady stojí třeba ty jahody nebo také $7, to je šílený. Ale třeba maso je nebo také. Je stejně drahý jako v Čechách. Víš co, akorát, že tady jsou větší výplaty, takže chápeš. Ale jako co? Jo, záleží kde jdeš, no. Já jsem jim ukázal třeba jiné obchody, kde když jdeš, tak jako nakoupíš levnic. Tak, co ten Gold Gym? Byl jsi tam někdy? Nebo jsi jenom točil v okolí? Ne, byl jsem tam hodněkrát. Hodněkrát, pětkrát jsem tam byl. Protože já tam nemám proč jít, jo. Já cvičím jinde a já se tam ani nedokážu soustředit, protože tam je tolik věcí, které vás rozrušujou po okolí. Že se tam nedokážete ani jako na ten trénink soustředit. Tak. Co například takhle? Nevím, samičky tam chodí třeba. Samičky. Jo, ale i tak, když nebo Arnold tam přijde, tak čumí to, Arnold tady a tak. Ale ne, to je blbost, ale spíš jde o to, že mě ty velké komerční fitka jako moc nepřitahují. Já mám radši jako menší fitko, kde si můžeš hodit s činkou na zem a tak. Kde můžeš používat křídu třeba na ruce a... Tady vůbec vidět. No. Hanzi, a co ty? Chystáš se tam? Ale možná se tam asi zajdem podívat, jako když bude chvilka, ale hele, upřímně, jsem tady a neláká mě. Máme v plánu zajímavější fitko, viď? Ale jsem tady a neláká mě to prostě. A máme v plánu jako jít s Teronem vlastně do fitka, kam chodí on. Tam stojí stup 100 doláčů, viď, nebo co? Ne, do toho Muscle Farm. Jo, tam se vlastně ani nedá dostat normálně, viď? Ano. Muscle Farm fitko. A kámo, to je fitko, který je dělaný pro vlastně nejenom pro fitness, ale pro všechny. Takže ty tam třeba můžeš zabenčovat, vzít si basketbalový ten, jít si zahrát basket, víš co. No tak, ale fitness, no. Je tam prostě pro ty. Obrovská hala plná aut, luxusních, ty vado. A v pozadí máš vystavený luxusní auta, jako Bentley, Rolls Royce, Mustangy starý. A máš to v pozadí, to prostě je neskutečná atmosféra. Takže to tam půjdem určitě a mě nelákal, jak se to jmenuje, Ghost Gym. Mě lákal Iron Addict, mě lákal Metroflex, mě lákal Zoo Culture, prostě tam, kde ta Metroflex je fakt dobrý. No. A teďka teda musím říct teda, Michale, že tohle, prosím tě, tohleto záměrné vyhazování jídla z burita se počítá samozřejmě jako double trap. Jako trestný bod. Určitě. Budeš to muset sníst až do dna. Očekávám z penaltu. Zbytek pytle, jo. Budou to těžké penalty. Bez toho si měl jenom jednu a teď musíš si... Ty vlastně to fakt si říct. Ty byl takový torpédo. Torpédo je dobrý, to mu říká teďka vždycky. No ale tohle je roura, kámo. Hlavně ty donátky. Hej, a teď si vem, jak jsme se bavili o tom jídle. Že někdo ti řekne, já jsem dneska jedl jenom dvakrát, měl jsem jako dvě chipotle takové, jestli by si dáhle ke torpédo. To je jasný, že bude kotel s něho. Ale hlavně v tom není jako nic špatný. No ale hodně kalorii v tom. Já jsem si dal jenom hovězí trhání, no, rejži, salát. A cheese teda, jo, takže OK, sýr, dobrý, sýr. Já taky nedávám nic. Ale jinak, kolik může být sacharidů v té tortile, víc? Nic, no, málo. Tak, přátelé, teďka prosím vás, stručné odpovědi. Jaká je nejlepší věc na USA? Co se vám nejvíc líbí? Jednu věc, kdybyste měli vyjmenovat. Příležitost. Co ty, Hanzi? Jiný svět. A jedna věc, co vás nejvíc sere na USA? Vzdálenost. Asi jo, no. Asi vzdálenost. Asi nevím, co bych. Vzdálenost asi. Nic jiného tě tady naštvalo, co vůbec jsme? Jako naštvalo, co mě naštvalo tady? Jako, mě tady jako nic moc asi nenaštvalo, nebo... Viděl jsi mě naštvaný bez ničeho. Ne, jako co tě sere třeba, co se ti nelíbí, víš co? Nebo tak jako nelíbí se mi třeba ty homelessy tady všude, víš co, v těch stanech. Jako, ale to si dělají lidi sami, jako že. Okej. Okay. Kdy dáte společný trénink, hoši? No teďka, tyho, bych se poblil asi, jako kdybych dělal klik, tak umřu. Ne, možná, až Hans bude zregenerovaný. Možná by se natočili, ale já jsem zrovna včera byl tahat z Zoukalčilu. Čtyřikrát mě zvedl. No, kukos, takže jsem byl káočko, ale my tu nejsme naposled, takže nebojte se. Já jsem to video včera ukazoval na jitsu kámošům a oni jenom říkali, fuck, že se ta tyčka jako ohla a oni na mě čumí jako že fakt, jste vlastně prostě to nikdy neviděli, že by se jako tyčka, protože jako to nevidíš ve fitku, rozumíš. Deadlift bar je měkej, no, že? No jasně, ale oni z toho, no jo, ale nikdo jako neznám nikoho, kdo tady tahá víc jak 200 třeba, chápeš, takže u toho jak zdal 300 pade, tak já, ty vole, to je
No a já jsem právě jezdím za takovýma lidma, víš co? Právě. Za Larrym, víš co? Larry byl ve válkách, ten tahá 400, chápeš? Takže já žiju v tom světě, že tahá málo. No. A právě kluci u nás pívo na to, co měli a tyhle, to je. Tak, Michale, jaká je nejlepší hláška na holky v Americe balící? Na holky v Americe balící hláška, tyjo, kámo, tady je každá jiná, takže na každopád něco jiného, ale normálně jí můžeš říct, jakože, že by si s ní jako dal jitsu, jakože na tatami a potom i bez tatami, nebo něco takového, by si řekl prostě. A ještě, jak jsi říkal, to v autě? Jo, okay. Jo, ten. Olízání. Likher. Likher, jo. Že Michal miluje likher. Jak máš slovo likher, jako obchod s chlastem, tak můžeš říct jako likher, nebo jako likher. Jo, a každý si to potom přebere jako po svém. Takže ty pozýváš holky na likher. Ne, já je pozývám na jitsu, na tatami. On tam stojí u toho obchodu a vždycky úplně ten pohled, víš co. Kámo, to by tě normálně zabili. Tady bys udělal tady, tak dostaneš tak přes chvíli. Jo, to řekni, ale jak ty ženský. Tak ty, víš co, ty jsi měl Američanku, víš co. Říkal jsi, že se skouk na jinou ženskou. Jo, to mají, jo, ano, to je pravda, no, to je pravda. Oni jsou na to strašně háklivé, říkám vám jako, že jako najdeš tady takovou. A všechno tady jako harašení, všechno se tady bere? Hele, potom, když se bavíš s holkama, co třeba pracují v ofisech, tak třeba jedna moje kámoška, co dělá v ofisu, tak mi potom říkala, že už se nechodí jako do práce ani jako namalovaná nebo tak, protože ti chlapi jako jí stejně neřeknou, že jí to sluší a proč ona by to pro sebe dělala. Hmm. Víš, že jako někdy to může dojít fakt jako do stadia, že se to dostane až tam, že ty ženské potom si řeknou, jo, jako proč já to vůbec dělám. Hmm. Víš? Ale samozřejmě jsou tak všichni tady jako milion holek, takže. Ale je to tak zvláštní, že tady úplně mentalita je úplně jiná. Čak o tom slyšíte i jako v Evropě, že jak se o tom mluví, že tyho, kauza tohle, toto a teď někdo si něco vymyslel, někdo je oprávněný, víš a tak. Je to prostě složitý svět, no a je to tak jiné, že ty kokos, nechceš do toho začít. Takže vlastně tady balíš holky, ale musíš si dávat strašně pozor na to, co vlastně Jo, je to takové jiné, ale samozřejmě, když trefíš tu jednu, která jako je na té stejné vlně jak ty, tak to jako neřeší, jako no, řekneš, rozumíš. Tam to spíš jde o to, že ty jako Evropan už máš úplně i třeba jiný humor, nebo jinou. Prostě rozumíš, jinak si vyjadřuješ k situacím, jinak prostě něco řekneš a nemyslíš to tak a čekáš, že ona je na té stejné vlně, ale ona často není na té stejné vlně. A najednou ti řekne, že that's insulting, prostě, nebo že that's prostě weird, jo, nebo that's sexist, prostě řekni ti takové jako, a ty na ničem že co, to byl vtip, jako. Kámo, tyhle, ještě, že mám Pavlise, protože já s mojí angličtinou bych jenom někoho pozdravil v obchodě, pičoval bych seděl. No base, ne, tak, a ty bys ty pulta trhal, takže. Ještě bych se přeřekl, ty vole, už bych seděl, ty vole. Přesně, no. Jako, hej, to je joke, no. Tak jo, co tam mám dál? Prosím tě, Michale, protože my jsme samozřejmě kanál, který se zabývá i fitness velký části, tak co říkáš na českou fitness komunitu a jestli se o ní nějak zajímáš, o nějaký dění jako v Čechách, co se týče kolem cvičení a tak dále? Kamu, nemůžu lhát a říct, že jako neznám ty lidi, jo? Protože samozřejmě na tebe skáču na Instagramu, skáču na tebe na YouTube, jenom když tam uploadu video a najedu na hlavní stránku, tak nějaká prostě stránka, jo, ti tam najede, ale pro mě to je tak daleko, a absolutně mě to neovlivňuje v něčem, protože mám svůj vlastní svět, svůj vlastní jako styl, jak jsem tady zaběhnutý a tak, takže já neřeším jako ostatní a nesleduju to moc, protože vím, že moc si z toho ani vzít nemůžu, jo. Já třeba tady jako znám fakt top lidi, s kterými tady můžu trénovat, takže já nemám jako potřebu sledovat něco jako v Česku na YouTube, abych jako se tam něco moc dozvěděl, víš, možná to zní fakt jako blbě, ale když tady fakt budeš v té situaci, tak to potom pochopíš prostě, no. Jseš normálně přes půl světa, ale jako první si asi řek, že ty lidi znáš, no, ale že nesleduješ. No. Normálně v Česku se normálně říká, hele, já nikoho nesleduju. No, vždycky lidi říkají, posunul na jiný level. Vždycky lidi říkají ve videu, hele, já vůbec nikoho nesleduju, já vůbec nevím, kdo ne, to je nesmysl, a tak, nesmysl, a pak mám ty zprávy na Instagramu. Jo. Nemůžeme něco natočit? Jo, od těch stejných lidí, co jo, takže ty on má zprávy na Instagramu, anebo na YouTube vidíš ty videa, jak nás kopírujou. Jo, no jasně. Ale to já ne, to já ne. To je hustý, že jsi přes půl světa a z toho to řekneš. Hej, protože ono ti to tam najede, já to zapnu a i když ten kanál nesleduje. To je jasný. Já třeba taky nemám čas sledovat všechny videa, ale znám všechny, co točí. Jasně, ano. A ještě bych chtěl říct jednu takovou vlastně zvláštní věc, že ty nesleduješ vlastně dění v tom našem světě, tam v těch Čechách, ale my vlastně z Čech sledujeme to dění těch cizích vlastně těch fitnessáků, že to sledujeme hodně. No jasně, no, ale jako, dívej se, když je nějaký velký zápas třeba v MMA, tak jo, my s klukama se tady sejdeme, pustíme to na telce a sledujeme to, ale že bychom třeba sledovali každý zápas oktagonu,
tak to je nesmysl. Ale když se mě zeptáš, sleduješ OKTAGON, tak ti řeknu jo, neřeknu, ne, to neznám, my tady jedeme jenom UFC. Ten nesmysl, chápeš, protože to prostě buď si vypl kompa před třema rukama a od té doby jsi ho nezapl, anebo žiješ prostě, rozumíš? To musíš to někde postřehnout. Tomu se nedá, chápeš? Tomu se nedá utéct, ano, nemusí, ale nemusíš sledovat MMA, ale stejně víš. Ano, ale sleduješ, prostě, ale sleduješ ty největší věci, jo? Sleduješ i tom Česku, jo? Jako já vím, že tam jsou lidi, co tam tahají rance, můj svět to není, takže já to moc nesleduji, já spíš třeba jako řeším něco jiného, ale znám tak trošku se všeho něco prostě, no. Takže jako takové to, že nikdo se mu neviděl, a kdo to je. Strapíš do Google, když nevíš, že to nevíš, co to je takové. Yeah. Tak, máme tady otázku, protože Honza samozřejmě zvedá rance a je to powerlifter, tak je tady otázka na tebe, jestli jsi někdy benchoval, dřepoval, zvedal mrtvý tahy a jaký jsou tvoje PR? Kámo, PR je, já jsem zvedl na mrtvolu jednou 135, dobrá rosnička, co? Dobrý. Bench jsem dal 110 a dřepl jsem 125 nejvíc a to je 2.16. A to jsou věci, a to jsou věci, co mám natočené, ale jinak jako kámo. Kalistenika, to je úplně mimo tohle. To je prostě, to není vůbec tvůj obor, no, jasně, chápeš, jasně. Takže zkusil jsi to, dal si nějaký váhy, ale je to dobrý, víš co? Ale zase mám z hips 60 kg na opasku, což jako v době jsem měl 71 kg, tak jsem byl na to celkem jako happy, takže zase každé má něco, rozumíš prostě. Pojď teda jenom v krátkosti říct, vlastně jakýmu se věnuješ sportu pro lidi třeba, který vůbec. Ale já dělám buď kalisteniku, to znamená jenom cvičení s vlastní váhou, plus ještě do toho dávám závaží, ale ne tak už jak moc předtím, jo, protože já jsem v té době toho valil hodně a pak mě začaly bolet ramena, já jsem neměl žádnou atletickou přípravu k tomu prostě. Kolik dipuješ a schybuješ? Hej, teďka sýbnu tak 50, no, několikrát, nevím kolikrát ani, to bych chtěl, hala, abych tady střel čísla a dipnu, tyjo, kámo, jestli dipnu. Já nemám bradla, takže dipuji jenom na kruzích, jo, takže na těch kruzích jestli dám 30, protože víc nechci zkoušet. A jako dipy na kruzích jsou hodně těžší. Právě, no, takže jako 30 dám, 30 dám, ale jako víc asi bych na těch kruzích asi si nelajznul, protože mají tak nevěřím, 71. No, tak jako, víš. A jinak jako já spíš dělám, když děláš dřepy, tak já dělám prostě dřepy na jedné noze prostě s výskokem nebo se závažím, že se vezmeš 20 kg prostě a jdeš dřepy na jedné noze a plus já dělám jitsu, jo, takže já hlavně dělám tohle, protože když vezmu, kolik času strávím cvičením jako s vlastní váhou, tak to je třeba 4, max 5 tréninků týdně za 7 dní, max, jo, ale na jitsu jdu 4x týdně na 3 hodiny, takže to je 12 hodin prostě. A tam máte taky pásky? Jo. A jaký máš? Modrej, úplně rozjebaný na sračky. A ten je v jakém věžte? Máš bílej, modrej, fialovej, hnědej a černý. Takže černý je nejvíc. Černý, no černý není nejvíc, pak máš koralovej a pak máš červený. Koralovej máš po co si 35 let hnědej a hnědej černý. A červený máš po 50 letech co si black belt. Cože? Ale jinak no, musím říct, že teda bejt někde černý je. Když jsi černý, kdybys byl v Česku jako black belt, a byl bys v České. Ty jsi to pochopil. Kdybys byl černý v Čechách, tak je to. Byl jsem se s pár jakože holkama a ty mi řekli, že ty story, co mi řekli, říkám, ty vlastně nemyslíte vážně. No, pak jsem to tady vypravil kámošům na jitsu, co jsou černí a ti kámo tak to méně brečeli závisti, říkali, tam musíme jet do České. Prostě masakr. Ale masakr. Ale prostě i my jsme s nima byli na baráku, že jo? No. Měli jsme vlastně tři černochy, vlastně, taky vlastně říkat, NDO, Big Beach. A prostě oni nechápali, víš co? No, my tam máme sníh, tohle z toho, oni no, to nechápali to, prostě. Hej, my jsme jim říkali nějaký rozdíly a oni prostě byli úplně v hajzlu. A normálně říkali, to je jiný svět. Jo, tam musím jet. Hej, můj kámoš poprvé viděl sníh až ve Vegas. To byl minulý rok, co tam nějak sněžilo prostě v zimě. A mu je 27 třeba a poprvé viděl sníh ale jako tam. Mě bavilo, jak si z toho dělají prdel, jak on říká. Protože my jsme říkali, že se chodíme jako utužovat jim, ne? No. Jako vysekáš ledu do díru, díru do ledu a jdeš prostě si tam. A on úplně, cože, what's up? Vidíš, jakou mám kůži černou, ale já musím být na slunci, prostě, chápeš to, tohle nevíš. On jede na slunce, pro něho to je ten jo. Já jsem z Karibiku, tohle by mě zabilo. Jo, no. Hej, ale víš jak, ale u toho třeba toho black beltu, kdybys byl jako v Česku black belt, tak si může jako otevřít regulární školu, úplně easy prostě, jo. A ještě kdybys byl Brazilec, tak je jenom jeden. Takže po kolika letech máš černý pásek? To není po kolika letech, tam ti to uděluje tvůj trenér a ty ani neskládáš jako zkoušku. To je na uvážení trenéra. Takže nějaký prostě ten master prostě, něco ano, jako mistr Yoda prostě ano, toho sportu. Ano, si řekne, ano, už to děláš dozdolo, jsi zkušenej, tady máš černý pásek. Ale ten má pásek. Ten musí mít black belt, no. A tam taky záleží, od koho ten black belt máš. Můžeš ho dostat z linie, která je prostě někde úplně v džaži, oni nějak nikdo nezná, ale pokud to máš přímo od zdroje, od lidí, kteří ten bojový systém jako ne že vymysleli, ale úplně jako uvedli prostě pro tu veřejnost a začali to vyučovat, jo, od Gracie. Tak jakmile to máš od někoho, kdo je z rodiny Gracie, tak to má úplně jinou váhu, než když ten black belt máš jakože od někoho
Takže jenom někdo, kdo má černý pásek, ti ho může udělit. Ano, prostě. Ano. To je a ještě musí mít černý pásek, ale musí mít na něm, myslím si, že bílej stripe. A nebo červený, teď nevím, to bych kecal. Já mám černý pásek a mám na něm stříbrnou přesku. Ty vole, tak to jsme kámo úplně. To ty vole, to mohl by nám tady něco dát, ne? Mohl by nám dát něco, ne? Udělíš nám něco? Já si otevřu školu, vole. Udělíš nám něco? Chceš o pásek černý? Jo. Školu angličtiny. Ale ty se směješ, ale takhle to někdy funguje, jako třeba i v tom páskování. Právě když to máš od těchto lidí, co jsou jako, že ti dají cokoliv, když prostě k ním chodíš, tak tady máš pásek. Ale u nás tak nefunguje. Ale také to funguje ve všem, no. Skoro všude, no, víš co? Ale jako, ale třeba tady v těch páskách to tak nefunguje. To hlavně takhle funguje v Česku takže nebo v Evropě. Nedá se to koupit. U nás ne, kámo. U nás ne. OK. Tak hoši, teďka top jedno nejlepší místo v LA, kdybyste si měli vybrat, co jste zatím viděli. Ty tady žiješ 7 let, takže močkej, necháme nejdřív Honzu. Ty vole, to se nedá říct jako top jedno. Jo, co se ti nejvíc líbilo? Čas byl nejvíc nadšený, to můžeš říct. Určitě něco, co na tebe zapůsobilo nejvíc, jo. Ale já jsem byl nejvíc nadšený z těch fitek. Chápeš? Prostě pro mě to byl sen, takže ty fitka. A pak samozřejmě ty věci, které jsem viděl okolo. Takže jedno místo? Jedno místo. Ptá se ten člověk na jedno místo, tak já chci, abys mu odpověděl. Tak fitness v LA, můžu tak říct? Jo, tak to Zoo Culture, jo, prostě, třeba. Prostě fitka, prostě třeba Zoo Culture. Pro mě to byl sen, takže okay. Byl jsem nadšený ze Zoo Culture třeba víc než z Walk of Fame v Hollywoodu. Jak to bys, chápeš? To je jasný. Protože no. Sice koukneš se na hvězdu Dwayna Johnsona, ale vedle ti sere týpek. Víš co, na ty dlaždice, víš co. Takže dobrý, vidíš hovno, vidíš hvězdu, super, už tam nemusíš nikdy jít. Hey, já to asi řeknu takhle, že já to mám s tím jitsu, kámo. Prostě pro mě to je tak super místo, tak super lidi a tak super zážitky, že jak stejně jak on. Místo, tady je miliarda míst, každá situace jiná, ale za mě jako jitsu. Mě to ovlivnilo nejvíc prostě. Je dobře, že jste to řekli, protože ten sport je velká součást vašich životů. Totálně. A když jste řekli, že to naplnění toho sportu je, jo. I že vidíš ty místa prostě, které jsou jasně. Přes celý svět a tak ano, dále. Ano. Tak to je skvělý, takže jste odpověděli přesně. Velmi dobře. Přesně. Tak, Hanzi, vyprávěl ti Michal někdy o Karvině? Jak někdy, my se známe 2 dny. To nevadí, to je otázka. Jako my se známe 2 dny, vím, že pochází jako z Karviné, ale nic mi o tom ještě neříkal. Ještě Hans se dozvěděl o Michalovi, ještě než jsme sem letěli ten týden, takže... On takže úplně stará známost, rozumíš, vyrůstali jsme spolu táboráků, prostě masakr. Já jsem samozřejmě o Michalovi věděl jsem, že on to nesleduje. Věděl jsem, že točí, takhle, ale... Nějak jsem se o tom moc nezajímal, protože jsem viděl, že točí s Kamilem, víš co, já Kamila moc neuznávám, pro mě to je chuj, takže prostě jsem nějak to neřešil, víš co. No, tak tady jsem poznal, že je normální týpek, takže... Takže nevyprávil. Přátelé. Takže nevyprávil. Hej, ještě si porchnu, čím jsi na ten rozdíl v těch halbách. Těch se na to, hej. Ty jsi měl takovou malou kuličku. Každopádně otázky jsme vyčerpali. Jo, tak můžeš to udělat, ale stejně nic, dívej. Nic. Otázky jsme vyčerpali, bohužel burita nebyly tak velký, aby to vyšlo na ty otázky. A já už na vás jako nic nemám, takže chcete to nějak doplnit teďka ještě? Teď to budeme žrát toto. Pojď říct něco o té Karviní. O Karviní. O Karviné. Co bys řekl? Top místo v Karviní. Top místo v Karviní. Co tě sere na Karviní a co tam miluješ? Kámo, Karviná je taková, že jakmile tam jsi, tak tě sere, že tam jsi, ale jakmile tam nejsi, tak tě tak sere to, že tam nejsi. Ale fakt, je to fakt normálně myslím, já jsem tam byl pár dní a pak jsem jel do Prahy. A mě to třeba začalo chybět, jako. A i tady, prostě to je takové, to si říkáš, že tam jsi tak si nasraný, ale když jsem tam byl a pak jsem odjel, tak si říkám, ty vole, tam jako to zase není tak úplně špatný. Je to, vyrostl jsem tam, chápeš, takže nemůžu na to říct jako kidat. Naučil jsem tam číst, psát, chápeš, dostal jsem tam první pusu, takže vole, v klidu. To jsou věci, na kterých stavíš ten život. Takže, Hans, určitě znám zajeď. Do Karviné. Jo. Vidíš, řekl jsi to správně, chápeš? Neřekl protože, do Karviny. Protože už si mě tady za to dvakrát vypíčoval, no, takže si dávám pozor, jak to říká. Musíme tady udržovat ty vztahy přátelské, rozumím. Takže já chci poděkovat tady Michalovi, že jsem mu mohl vyspovídat. Děkuji ti, že si nás vlastně pozval tady na svůj terasu, že jo? Jinak bychom to museli žrát dole na chodníku. Mám tady pro tebe připravit, které se hnedtěho připravím. Vy nezapomeňte komentovat, lajkovat, sdílet, odebírat. Jeho Instagram, jeho YouTube, náš Instagram, náš YouTube. A nezapomeňte kliknout zvoneček. A dám na ten trest asi, ne? Jasně, jo, tak vař, musíš uvařit. Já ti uvařím, vole. Hej, tohle bude. Počkej, Michale, ještě ty se rozluč s lidma. Ahoj, moc vám děkuju, že jste tady s náma byli a že jste to dokoukali do konce. Naschledanou. Rozluč se s lidma. Jdu umřít. Rozluč se s lidma před tím trestem radši. Hele, víš co, ale já si to ještě potom vyfotím a pošlu do kámošice Mekoš, protože on mi přesně řekne, co to je, protože to je nějaký Mexican style. Ale ono to vůbec nesmrdí. Počkejte. I'm on a mine.
and I'm a menace. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. Stretcher, I am here, let's do it fresh. I am just an icon living. I am just an icon living. Icon living. Podrž to, prosím tě. Podrž to. Nejradši bych to tak zmáčkal. Tak pověz, už jsi tady něco falej takovýho měl. Jak se to jmenuje? Nevím, nechci to vidět. Je to... Señor Rico. Señor Rico. Por favor. Señor Rico, Mexican style gelatin. Kama, jak vím, že je něco Mexican style, tak vím, že to je taková ta náhražka, že to je ten... Není to ozdoba? Asi to není ozdoba. Jestli to je z plastu, kámo, tak mě jebne. Ne, to není plastový. Není? Zkus to, to namočit. Tak na co jsem bral tužičku? To nebudeš jíst na paprikou. Kámo, to nejde. Namaš to jak na chleba, ale kousek, já to nebudu žrát celé na tu kousek. To ne, to je moc. Jsi posral, rozmaš to. Dobrý, držím to. Očerážení na nebesí. Celý to zkusím i s tou okurkou. Paprikou. Ne okurkou, paprikou. Tak jaký je Mexikán star? No, normálně. To je moje želatina. To je normálně jak pankejky z masa. Hej, víš, jak to chutná jak teplý medvídek. Gumový. Teplý? Proč je to teplý? Že to je želatina, ani to studené. Ale ta paprika, co to je, ty vole, je hnusná. A pálí nebo? Ne. Takže no, to je v pohodě? Jo, nikdo není to, co bych jedl. Vypadalo tak, kdyby tam byly nějaký střeva namletý, ty vole. No, nemluv to, ty to zhorčuješ. Ale víš, jak je tam takový to mlíčný? To je s mlíkem želatina. Já hudu a sadu, máš hnus. Ukouš si tu špičku nespoň. Ty se posral. To je, bo to je to ta challenge. Šup paprikou. Hej, to je, kámo, já se vsadím, že tohle je ozdoba, že toho se mají nejí ani, protože to nemá žádnou chuť. Hej, já si to přeložím, co na tom je. Vy jste roztrhali tu etiketu. Hej, ukaž mi to. Aby jste to radši nestihl vidět už. Hej, vy jste to roztrhali. Hej, kámo, jestli tam na tom bude, že to je ozdoba. Zákaz pro děti od 3 do 6 let, vole. Ozdoba. To nemůže být ozdoba. Ne, to jsou nové sušené. To jsou sušený papriky, ty ozdobo. On je typický Američan, jak je podezřívaj, ne? A teď nás bude chtít zažalovat, kámo. Ale smrdí to, jak paprička. Kámo. This product can expose you to chemicals including which is known in the state of California to cause birth defects and reproduction functions. Tak seš prdel. Jdem do prdele, ona zažaluje. A teď se ani nedojde jogurtík svůj aspoň. A kurva, kde jí jídlo, hej. No, ale tě zeru. Kam tenhle? Hej, já si myslím, že tohle není žádlo, protože to se nedá rozkousat. Fuj, můžeš, já to musím vyříkat. To je na vaření. A teď na ty ozdobný ty ne, na ty ozdobný svíce a takhle, na to vymítání tady těch ďáblů. Proč to vysvíváš? Ten, ta, ty vole, ta... Hej, já se vsadím, že to se má na něco pověsit, hej, sám bohu. Jako... takže jak ty se to pořád porušuješ pravidla, kámo. A já se to tady budu klidit potom, takže já mám ještě další. Hej, tohle je prostě hnusná želatina. Dobrá je, ne? Počkej, jsi na světle? Znám lepší, no. Tak ale, kolik to stálo dohromady? Dolar, no. Tohle stálo 40 centů. Tohle? 40 no. Centů? Tohle nebylo ani za dolar? No, ne, to stálo 40 centů a ty papriky stály dolar. Kámo, na tohle nebyla ani daň, protože tohle, vole... To znamená, že se toho zbavili. Ne, tím se promazávají ložiska v Volta, vole. Ne, hnus. Ještě si dám jednu a prohrál jsem už ji. Už to nejste. To je hnus, ty. Použijem jako granát na někoho.